Současným trendem v oblasti estetiky je důraz na efektivitu a přitom co nejmenší invazivnost. Dosáhnout skutečně znatelných výsledků a přitom zajistit, aby byla procedura co nejpříjemnější a co nejméně náročná. Jedněmi z nejdokonalejších přístrojů, které tyto nároky splňují, jsou NewBody a NewShape, ultrazvukové kavitační přístroje s podtlakem. Pomocí těchto přístrojů dosáhnete viditelného úbytku tukových vrstev, zlepšení stavu celulitidy, zlepšení metabolismu organismu, okysličení tkáně, zlepšení funkce lymfatického systému a zamezení nadměrného zadržování tekutin v buňkách. Kůže a podkožní tkáně jsou tak lépe zásobeny krví, lépe se pročišťují a zpevňují. A to vše bezbolestně, příjemně a s okamžitými měřitelnými výsledky. Přístroje NewBody a NewShape oceníte zejména pro zlepšení stavu a odstranění celulitidy, zlepšení vzhledu a zpevnění pokožky, tvarování postavy, redukci váhy, lymfatickou drenáž a odstranění nadměrného zadržování tekutin v buňkách. Jak to funguje? Přístroje využívají principu ultrazvuku a podtlaku k pročišťování buněk a jejich narušování. Ultrazvukové vlny jsou mechanické tlakové vlny působící na tkáň. Účinnost ultrazvukových vln závisí na počtu vibrací za sekundu a na použitém médiu. Přístroje NewBody a NewShape, na rozdíl od jiných přístrojů, nabízejí 3 různé frekvence: 40 kHz, 80 kHz a 1 MHz. Důvodem je vyšší selektivita přístroje. Aplikace ultrazvukové kavitace a ultrazvuku samotného záleží na parametrech a části těla, kde chceme tuk odstranit. Třetí frekvencí je 1 MHz. Jejímž působením je dráždě neurovegetativní systém a tím produkován enzym lipáza, což vede k přirozené podpoře lipolýzy. Účinky přístrojů NewBody a NewShape můžeme rozdělit na biologické a mechanické. Mezi biologické patří vazodilatace, drenáž tkáně, fibrolitický účinek, sonofrézní účinek a lipolýza, kdy při podstoupení opakovaného stlačování ve frekvenčním rytmu dochází k vytlačení triglyceridů, tedy permanentní pročištění tukových buněk. Zde je zaručen dlouhodobý efekt. Kavitační a mechanické účinky jsou zejména nafouknutí buněk k jejich prasknutí, tedy narušení tukových buněk, takzvaný bublinkový efekt, a tuková cytolýza. Popis přístrojů. Přístroj je ovládán pomocí přehledného dotykového displeje. Přístroj nabízí 3 hlavice, menší ultrazvukovou hlavici M50, větší ultrazvukovou hlavici M80 a ultrazvukovou hlavici s podtlakem. Dále pak ultrazvukové destičky pro větší partie. Také ovládací pedál a u přístroje NewShape je navíc k dispozici čipová karta, která slouží ke kontrole používání přístroje personálem. Ovládání přístrojů. Přístroje se ovládají pomocí přehledného dotykového displeje. Nastavení procedury, pomoc a návody, nastavení přístroje. Čas procedury. U podtlakové hlavice nastavujeme intenzitu podtlaku, přednastavený program, dobu podtlaku, dobu uvolnění. Dále zde nastavujeme intenzitu ultrazvuku a program ultrazvuku. U hlavice M80 nastavujeme výkon ultrazvuku. U hlavice M50 nastavujeme program a výkon ultrazvuku. A u ultrazvukových destiček nastavujeme program a výkon ultrazvuku. Tlačítkem Start spustíme proceduru. Samotnou aplikaci pak spouštíme či přerušujeme pomocí nožního pedálu. Před zákrokem. Několik dní před zákrokem je třeba klienta seznámit s pravidly přijímání tekutin a potravin před zákrokem. Také požádejte klienta, aby se před ošetřením problematických partií opláchl nebo vysprchoval. Před samotným zákrokem je třeba klienta podrobně seznámit s procedurou samotnou, dotázat se na veškeré možné kontraindikace a seznámit jej se stravovacími návyky a způsoby cvičení, které musí provádět a dodržovat po zákroku. Poté musí zákazník podepsat informovaný souhlas s provedením procedury. Při zákroku. Nejdříve je třeba analyzovat klientovo tělo analyzátorem, který zjistí množství tuku a vody v těle. Při zákroku klienta položte na lůžko, pozvedněte mu nohy podložením kolen a proveďte kompletní uvolnění lymfatických uzlin masáží, což je velmi důležité, neboť lymfatický systém se následně podílí na vyplavování rozrušených tukových buněk z těla. Uvolnění lymfatických uzlin provádíme v těchto částech těla: na krku, před, za a pod ušima, nad a pod klíční kostí, v podpaží, v oblasti třísel a pod koleny. Následně vyberte ošetřovanou partii a k ní vhodnou hlavici. Poté vyberte přednastavený program nebo ručně nastavte intenzitu ultrazvuku, jednu ze 3 frekvencí a případně intenzitu a frekvenci podtlaku.
Veškeré tabulky nastavení a výběru hlavice pro jednotlivé partie a indikace naleznete v manuálu přístroje. Hodnoty je nutné individuálně donastavit podle účinků na každého jednotlivého klienta. Nyní naneseme dostatečné množství glycerinu u ultrazvukových desek vodivého gelu a zahájíme aplikaci. Nikdy neaplikujte bez glycerinu či vodivého gelu. Aplikaci provádíme tak, aby byl vždy celý povrch hlavice v kontaktu s pokožkou. Při použití běžných hlavic M50 a M80 tlačíme vždy tukovou vrstvu proti hlavici pro znásobení efektu ultrazvuku. Aplikaci pod tlakovou hlavicí provádíme vždy směrem k lymfatickým uzlinám. Při použití destiček tyto připevňujeme k partii pomocí pružných pásků se suchým zipem. V přístroji New Body a New Shape ošetřujeme tyto partie: paže, břicho, boky, stehna vnější, stehna vnitřní, lítka. Délka zákroku na jedné partii se pohybuje okolo 20 minut. Na celulitidu používáme buď podtlakové hlavice nebo destičky a je velmi vhodné nanést před zákrokem anticelulitidní krém nebo gel. Ultrazvuk nikdy neaplikujte v místech, kde jsou kosti. Sílu podtlaku zásadně konzultujte s klientem, aby se necítil diskomfortně. Po zákroku. Po zákroku je nutné pít alespoň 2 až 3 litry tekutin denně. Dále je třeba, aby si klient ihned po zákroku zacvičil, například na vibrační plošině, běžícím pásu či jen tak, aby zahřál a rozproudil metabolismus a aktivoval tak lymfatický systém. Cvičení musí následovat každý den mezi procedurami a ještě alespoň týden po jejich ukončení. Nejlepšího účinku ale dosáhnete, bude tedy s cvičením pokračovat na pořád. Klient se musí 2 až 3 dny po zákroku vyvarovat kávě, alkoholu, tučným a mastným a kořeněným jídlům. Shodná pravidla stravování platí také 3 dny před zákrokem. Upozornění. Při aplikaci ultrazvuku s podtlakem přístroji New Body a New Shape se držte striktně instrukcí v manuálu, který je dodáván s přístrojem. Kontraindikace, kdy neaplikujte. Proceduru nikdy neprovádějte, pokud se u zákazníka vyskytuje některá z kontraindikací. Jsou to infekční onemocnění, onemocnění srdce, kardiostimulátor, vysoký krevní tlak, křečové žíly, trombóza, rakovinové onemocnění a nádory, kožní onemocnění, vyšší citlivost na teplo, neschopnost vnímat teplo, těhotenství, přímo na břicho během menstruace, lidé s kavovou protézou a u imunitního onemocnění. Veškeré materiály k produktům New Body a New Shape jsou k dispozici u dovozce firmy Compex Brno. A na závěr ještě ukázky před a po.